Sherlock Holmes a smrt před budíčkem S využitím postav Artura Conan Doyla napsal Petr Macek Čte Jan Wagner Morgan Davisová se oběsila na dívčích toaletách katolické školy svatého Ignáce v noci z 2. na 3. února. Ústav sloužící k výchově mladých dam z vyšších vrstev a k jejich přípravě pro manželství, to mohlo přivést do značných problémů, protože nebožačka po sobě zanechala dopis na rozloučenou, ve kterém jako důvod svého dobrovolného odchodu ze světa uvedla šikanu ze strany spolužaček a spolubydlících na koleji. Škola měla pověst jednoho z nejpřísnějších a zároveň nejprestižnějších zařízení svého druhu v Anglii a její ředitel patřil k přátelům Mycrofta Holmse, bratra mého přítele Sherlocka Holmse, jehož případy pravidelně zaznamenávám a proto jsme s detektivem byli na místě na základě jeho intervence už krátce po objevení těla. K zápisu tohoto dobrodružství jsem se však odhodlával dlouho, protože při vzpomínání na zavržení hodný zločin zakončený smrtí 13-letého dítěte mi není dobře na duši. Protože se ale jedná o téma společensky velice závažné, bude správné, pokud se moji čtenáři pravdu konečně dozvědí. To, co tehdy proběhlo novinami, bylo jen slabým derivátem skutečnosti. Ctihodný pan Oliver Schaefer, zmíněný ředitel zařízení, na nás už netrpělivě čekal. Vypadal tak zdrceně, že pokud by neměl stříbrem prokvetlé rozcuchané spánky už předtím, hrůznými událostmi toho rána by mu jistě zběleli. Vedl nás studenými chodbami internátní školy s vlajícím šarlatovým profesorským talárem šupajdil pár kroků před námi a vždy, než jsme zabočovali, opatrně nakoukl za roh, jestli je cesta prázdná. Zatím o tragédii ví pouze můj zástupce uklízečka, která ji našla, a, a pochopitelně přivolaný lékař. Do prošetření jsem nechtěl vzbuzovat pozdvižení. Slečna Davisová pochází z vysoce postavené rodiny a její starší bratr má po svém otci už brzy převzít místo ve sněmovně lordů, šeptal. Vyučování už začalo. Takže dlouhé chodby školy byly naštěstí pro něj lidu a na vyleštěné kamenné podlaze od níž se skrze vysoká okna odrážely první chladné paprsky raního slunce, se rozléhaly jen naše spěšné kroky. Děti dokážou být velice kruté, povzdychl jsem si. Kolikrát i nevědomky a bez zlého úmyslu. Ve své nevyspělé mentalitě nedokážou odhadnout hranice toho, co pro ně samotné je zábavou a vtipem a pro toho druhého ponížením vedoucím k sebedestrukčním psychickým problémům. Pravda, nicméně často se v nich už v útlém věku projeví sklony k cílenému sadismu a touze potom někomu ublížit, oponoval mi detektiv. Jako vždy se snažíte nahlížet na svět svým prismatem přirozené dobrotivosti, ale já jsem realista. Vím, že zlo je přítomno v bytostech všech věků. Schaefer našemu dialogu naslouchal s narůstajícím zděšením. S něčím takovým jsem se za dobu své praxe nesetkal, ohradil se. Všechny naše klientky jsou vedeny k počestnému životu a k lásce k bližnímu. Už jejich původ zaručuje vysoký mravní standard. To, o čem mluvíte, nemá na naší škole místo. Holmes nezvýšil hlas, protože respektoval ředitelovo přání odbít věc bez zbytečného rozruchu. Přesto jeho slova práskla jako byč. Krev není u někoho modrá a u někoho červená, spražil ředitele. A stejně tak původ laskavost nezaručuje. Mohl bych vám vyjmenovat hned několik vysoce postavených šlechticů, které jsem usvědčil z odporných zločinů. Jestli Holmes něco nesnášel, byla to bigotnost, jejíž znaky u ředitele postřehla. Pokud slečnu Davisovou k jejímu činu skutečně někdo dohnal, hodlám to vyšetřit, vyníka identifikovat a pohnat k zodpovědnosti. A předem upozorňuji, že mi je jeho věk či společenské postavení. Dodal stroze: To už jsme došli k místu činu. Dveře na dívčí toalety byly zamčené. Ve výši očí na nich byla připevněna cedule s nápisem Mimo provoz. A pro jistotu zde ještě držel stráž šejfrův zástupce, o poznání mladší pedagog s bystrým pohledem. Na rozdíl od rozevlátého a roztykaného akademika nás čekal v zádech rovný jako pravítko, pečlivě ostříhaný a učesaný, v dobře padnoucím obleku a s vypucovanýma botama. John Riesling, představil se nám a potřál se nám postupně rukou. Měl pevný, suchý stisk, na rozdíl od svého nadřízeného, jehož podání ruky bylo nervózní a dlaně lepkavé. Dovnitř kromě doktora nikdo nevešel. Detektiv vzal informaci na vědomí, obočí se mu jako dva protijedoucí vlaky, střetlo nad kořenem Orlího nosu a s hlubokým nádechem, jak se v duši připravoval na to, co uvidí, vzal zakliku. Já vstoupil hned za ním a poslední vešli oba učitelé. Nebudu popisovat ten nesmírně smutný pohled, jaký se nám naskytl. Přehnaná popisnost nehraje v případu žádnou roli. Nejsem zrovna přecitlivělá láhnátura, ale musím brát také v potaz, že tento text mohou číst pozůstalý po Morgan. A i po tolika letech po neštěstí by je jistě bodlo u srdce. Dívčí tohlety na tomto patře tvořilo deset zamykatelných kabinek, po pěti rozestavených v řadě proti sobě. Dveře kouji nesahaly od stropu k podlaze, jak tomu bývá, ale nad Prahem jim chybělo asi 20 cm. Nejméně metr také dělil jejich horní rám a strop. Po něm se plazily svazky potrubí plynového vedení, protkané celou budovou. Na konci protáhlé místnosti zelo světlíkové okno do dvora, vykachlíkovaná stěna blíže k vchodu místnosti byla ověšena několika porcelánovými umyvadly a držáky na ručníky. Nad nimi vysela zrcadla bez lesku a neveselou scenérii dokreslovala kolísavá záře elektrického světla. U pootevřeného světlíku stál vysoký kostnatý muž s cvikrem, a zarudlým pohledem civěl do prázdna. Tvrdý límeček košile si povolil a buřinku měl posunutou vysoko nad čelo a dozadu, až jsem se divil, že mu z hlavy ještě nespadla. Mezi ukazovákem a palcem žmoulal ohořelou cigaretu, ze které automaticky potáhl, aniž by si uvědomil, že už zhasla. Profesor Huggins, školní lékař, Pípl za našimi zády šejfr. Doktor zamrkal a zaostřil na nás lítostivý pohled. Nemohl jsem nic udělat. Byla mrtvá už dávno před mým příchodem, řekl místo pozdravu. Drobné těličko Morgan už vyprostil z oprátky a položil na podlahu. Oči měla zavřené, a v čistě bílé noční košili vypadala jako spící andílek. Jen kolem krku se jí vinula ohavná červená čára po provazu zaříznutém dojemné dětské kůže. Dveře od předposlední kabinky nalevo byly otevřené do kořán, nedaleko nich se válely odkopnuté pantoflíčky. Na jedné z plynových trubek pod stropem se ještě houpal druhý konec přeříznutého provazu. Měl jsem co dělat, abych se ovládl. A přejel mi mráz po zádech. Hýbal jste s něčím? Zeptal se Holmes Hagince. Musel jsem jí sundat. Nemohl jsem... Zadrhl se lékaři hlas, ale zase se vzchopil a navázal. Nemohl jsem ji tam přece nechat jen tak vyset. To je pochopitelné, nekáral její detektiv. Objevili ji tu okolo páté hodiny raní, ještě před budíčkem, během úklidu, ozval se Riesling. Všechna ostatní děvčata na koleji ještě spala, takže ji nikdo nepostrádal. Musela se sem vplížit někdy v průběhu noci. Podle strnulosti těla bych odhadoval, že zemřela mezi jednou a druhou hodinou po půlnoci, dodal Hakins. Nejsem ale soudní lékař, jako vy. Jeho předpoklad naprosto souhlasil s mým, alespoň podle ohledání těla, které jsem zběžně provedl. Pochyb nebylo ani o příčině smrti, takže jsem jen potvrdil vyslovené ani jeden jsme tím nechtěli spochybnit schopnosti školního lékaře, ale v medicínských oblastech se můj přítel rád spolehal na můj odborný názor, byť si často dokázal poradit i sám. Našli se na těle známky šikany, na kterou si stěžovala, vytrhané vlasy, boule, modřiny, škrábance, oděrky, zajímal se Holmes. Ničeho takového jsme si ani dnes, ani hm, nikdy jindy nevšimli, dušoval se lékař. Neměli jsme důvod jeho slova spochybňovat, působil jako pečlivý a starostlivý člověk. Kde je ten dopis na rozloučenou? Mohu jej vidět? Otočil se Holmes na ředitele. V mé kanceláři. Jakákoliv manipulace z důkazy velmi stěžuje moji práci, zamračil se znovu detektiv. To je moje chyba, přiznal zástupce. Jednal jsem impulzivně a když jsme list s doktorem našli, odnesl jsem jej panu Šejfrovi. Omlouvám se. Holmes si povzdechl. No dobrá, podívám se na něj později zamířil ke kabince, kterou si Morgan k sebevraždě zvolila. Byla slečna Davisová sportovně zdatná? Asi jako běžná třináctiletá dívka, pokrčil Riesling rameny. Nemyslím, že by nějak přímo vynikala, ráda se účastnila míčových her. Proč se ptáte? Před smrtí předvedla hmm, slušný sportovní výkon. Zahleděl se detektiv ke stropu. Zřejmě musela vylézt až nahoru na rám dveří, vytáhnout nahoru provaz a připevnit ho k trupce. Až odsud vidím, že zvolila námořnický uzel. To se učí dívky na vaší škole běžně? Třeba v rámci vyšívání? Nevím, k k kam tím míříte zakabonil se Schaefer, jemuž se znelíbil Holmesův tón, jakým s ním začal mluvit. Asi měl při žádosti o pomoc u Mycrofta docela jinou představu o směru a průběhu vyšetřování. Jen přemýšlím náhlas, ujistil ho Holmes. Skepse, jakou dal nepokrytě najevo, jako by nakazila i mě. Také nevidím žádnou židli ani stoličku, ze které se skočila, řekl jsem. Pravděpodobně se postavila na toaletní mísu, navlékla si kolem krku oprátku a vrhla se dolů z ní. Usuzoval Huggins a zaklapnul svoji lékařskou brašnu. Povalená židlička by mohla rachotit a někoho vzbudit. Jistě, to je možné, souhlasil můj přítel. Byť se slečna Davisová rozhodla svůj život ukončit, prokázala svým údajným trýznitelkám mimořádnou ohleduplnost. Neodpustil si další nevhodnou jízlivost. Bylo mi jasné, že mu na tom něco nehraje. Zde však byl podle všeho hotov. Pánové, myslím, že nastala vhodná chvíle, abychom slečnu Davisovou nechali spočinout v pokoji zavelel. Doktore Hagensi, postaráte se prosím o to, aby bylo její tělo v tichosti a bez zvědavých očí dopraveno do márnice? To tělo si zaslouží pietu. Samozřejmě. Výborně. Pak na vás mám ještě jednu prozbu. Budu potřebovat k dodatečné analýze použité lano. Oba jeho konce. Ukázal Holmes, jak na oprátku, tak její druhou část pod stropem. Můžete to prosím zařídit? Zajisté, přitakal opět lékař. Děkuji vám, rozloučil se s ním detektiv. My ostatní se teď přesuneme dál. Schaefer a Riesling se s námi vrátili na chodbu a čekali, s čím detektiv přijde. Přirozeně na první příčce jeho zájmu byl on dopis na rozloučenou. Odporoučeli jsme se do ředitelovi kanceláře, která ani zamák neodrážela strohost zbytku dívčí školy a internátu. Usadili jsme se na pohodlnou koženou lenošku, dostali po šálku kávy, který jsem v kontextu překotného rána ocenil, a šejfr ze zásuvky psacího stolu vyňal inkriminovaný list. Holmes se do něj netrpělivě začetl přejel bříšky konečků prstů po jeho povrchu a poté jej několikrát obrátil, jak si jej zevrubně prohlížel. Vidím, že máte pochybnosti. Písmo je ale bez pochyby Morgan. Znám její rukopis. Mám ji na přírodní vědy a její práce opravuji den co den, potvrdil pravost dopisu Riesling. Zřejmě jsem narazil na konkurenta, co se týče znalosti řečitěla, odtušil detektiv. Ale řekl bych, že o tom, co si doopravdy myslím, nemáte ani tušení. Už i já jsem byl antagonismem, jaký k zástupcům školy zaujal, zaskočen. Pokusila se slečna o něco podobného už v minulosti, napadlo mě. Za dva roky, co je v našem zařízení, ne. Rozhodl se Schaefer, holm se ignorovat. Ovšem předtím, než k nám nastoupila, zde prý jeden incident byl. Bylo to krátce po smrti její matky. Bohužel podrobnosti nevím. Můj přítel nespokojeně mlaskl a dopis, o nějž jako by ztratil zájem, mi podal byl popsán drobným úhledným písmem, nalepeným hned od horního okraje stránky. Slova, formulace a vyjadřovací schopnosti ukazovaly napisatelku s hlubokým citem a bohatým vnitřním světem. Stěžovala si, že ji nikdo nerozumí, že ji nikdo nechápe a od někoho, koho však konkrétně nejmenovala, se jí prý dostalo hrubého zacházení celkově pak její život postrádal smysl. Rád bych teď viděl ložnici, kde slečna spala. A to, co nejdříve než někoho snaživého napadne v ní uklidit, požádal mezi tím, co jsem hltal řádky, oba přítomné pedagogy. Potom bych se rád setkal s jejími spolužačkami a všemi studentkami, které by mohly vědět něco o šikaně na půdě školy. Musím je všechny ještě dopoledne důkladně vyslechnout. Ředitel zrudl potlačovaným rozhořčením. Nejsem si jist, že by s tím jejich rodiče souhlasili, soptil a hromadila se v něm pára. Přece jen to jsou děti. Holmes na něj bohorovně schlédl ze své výšky. Vážený pane řediteli, pravil. Velice mě mrzí, že ve své vlastní aroganci nevidíte, že jednám především ve vašem vlastním zájmu. Však proto jsem byl povolán. Ne? Je to nutné. Na rozhněvaného akademika, stejně jako na mnoho dalších předtím, i potom síla a autorita osobnosti Sherlocka Holmesa zapůsobila. Dobrá. Dobrá. Rezignoval a složil hlavu do dlaní. Nebudu vám v ničem bránit. Už jste informoval rodinu slečny Davisové o jejím skonu? Ne, ne, ne. Ještě ne. Chtěl jsem počkat až po vaší návštěvě. Pak to pozdržte ještě pár hodin. Zaslouží si dostat informaci kompletní, ne jako spekulaci. O výsledku svého šetření vás budu co nejdříve informovat. Opustili jsme nebohého ředitele s jeho starostmi a nechali se zástupcem doprovodit do internátní části školy, kde měli schovanky ložnice. Zde nás Riesling představil vychovatelce paní McDonnellové. Asketicky působící žena v letech se o osudu Morgan Davisové dozvěděla teprve před chvilkou a ještě nestihla zpracovat šok. V ruce žmoulala krajkový kapesníček. Ano, vztahy v dívčích kolektivech mohou být občas vypjaté, ale nezaznamenala jsem nic, co by Morgan mělo přimět k tomu, že si sáhla na život. Štkala. Jen dětinské žerty, drobné sváry a malichrné na schvály. Prováděla nás velkou místností plnou světla, která sloužila jako ložnice osmi děvčat. Žádná z dívek bydlící na školním internátu neměla místnost sama pro sebe. Sdíleli je po šesti až deseti děvčatech. Ložnice byly zařízené velice skromně, dalo by se říci až spartánsky. Každá dívka měla k dispozici toliko postel, noční stolek, skřínku na osobní věci, a ještě jednu skřínku. Vzhledem k tomu, jak vysoké zde bylo školné a že ústav byl určen pro dívky ze zámožných rodin, mi přišlo zarážející, v jakých podmínkách žili. Právě proto je naše škola jejich rodinami vyhledávána, vysvětlila nám poněkud upjatě paní McDonnellová, otírající si opuchlé oči. Vedeme dívky k maximální skromnosti, Snažíme se je odpoutat od materiální rozmařilosti a směřovat je k trvalejšímu duchovnímu rozkvětu. Co nám můžete povědět o povaze Morgan? Vyptával se detektiv. Nastoupila k nám asi rok poté, co její otec Lord Davis ovdověl. Sám je totiž těžce nemocen. A bratr Morgan, mladý pan Stuart Davis, nepatří k nejzodpovědnějším. Slečně se tak nedostávalo patřičného vychování a vzdělání. Když k nám nastoupila, bylo jí deset let. V prvních měsících byla lehce vzpurná a paličatá, posléze se to změnilo a naše vztahy se zlepšily. Byla to dívka mírná, citlivá, s velmi dobrými studijními výsledky. Zapadala do kolektivu? Nemohu říct si, že by mezi děvčaty našla nejlepší přítelkyni, ale nevím ani o vyslovené sokyni. Morgan v dopise na rozloučenou psala o hrubém zacházení, připomněl jsem. Vyprošuji si, že by to bylo ode mě nebo od kohokoliv z učitelského sboru, odmítla McDonnellová důrazně. Nepoužíváme ani fyzické tresty. Detektiv se procházel po ložnici a vše důkladně zkoumal. Jsou dívky pod neustálým dozorem? Nebo je možné, že se mezi nimi něco odehrálo ve chvíli, kdy byly o samotě? Nezdá se mi, že by si to vymyslela. Nejsme v Newgate, pane Holmesy, vymezila se vychovatelka odkazem na slavnou londýnskou káznici. Dívky mají přesně tolik soukromí, kolik potřebují. Během vyučování jsou z pedagogy, poté přebíráme starosti my, vychovatelé. Máme za ně odpovědnost a proto jsou přirozeně pod standardním dozorem. Opakuji, o žádné šikaně nevím. Holmes se zastavil u jediného rozestlaného lůžka v místnosti. Nechali jsme vše tak, jak to Morgan opustila, jak jste si přál, podotkla McDonnellová. Holmes to spokojeně kvitoval a prohlédl ve skřínce všechny přihrádky a šuplíky a stejně tak skříň. Nenašel nic, co by ho zarazilo nebo znepokojilo. Na nočním stolku ležel kameninový čbán a prázdná sklenice. Detektiv do nádoby nahlédl a nasál sladký pach tmavé tekutiny na dně. Hrznová šťáva poznamenal. Naše dívky pijí čistou vodu, podivila se vychovatelka. Sladké nápoje ani víno jim nedáváme. Podivné, zamyslel se Holmes. Avšak nikoli zločiné. Mohla si ji sehnat třeba v kuchyni. Snad Morgen večer před spaním honila mlsná. Nedivila bych se, Morgan měla sladký ráda nerozporovala to madam. Když byl můj přítel s prohlídkou ložnice hotov, požádal Rieslinga a McDonnellovou k osetkání s dalšími schovankami. Jejich výslech byl proveden ve zborovně za přítomnosti vychovatelů, ovšem bez toho, aby kdokoliv z dospělých na děti nějak tlačil. Holmes se k ním choval mírně, ohleduplně, přitom je ale nešetřil. Jeho otázky byly zevrubné, za nic se neskrýval a dal dívkám najevo, že se jedná o vážnou věc. Ať se však snažil sebe víc, o šikaně v kolektivu se více nedozvěděla. Mrzí mě, že jste vážil cestu zbytečně, povzdychl si Riesling po odchodu poslední dívky. Samotného mě nenapadá, jak vnést do okolností smrti Morgan více světla. Nemám pocit, že by má práce byla zbytečná. Vy ano? Podíval se Holmes. Nechtěl jsem vás urazit, vylekal se zástupce. Nejsem uražen. Dávno jsem si zvykl, že prostě vidím to, k čemu jsou ostatní slepí, co nechtějí vidět nebo si nedokážou pospojovat. Poslední zastávkou při prohlídce školy byla kuchyně v suterénu budovy panoval tu ruch, ruch. Ostravu armády schovanek a učitelského sboru se tu pod dozorem kuchaře starala desítka pomocníků a pomocnic, kteří dělali všechny práce od krájení zeleniny pomítí nádobí. Ucítil jsem zde charakteristickou vůni kary, exotického koření, které působilo jako základ připravovaného oběda, a které jsem si oblíbil během svého působení v Indii, kde jsem kdysi jako voják strávil nějaký čas. Kde jste sloužil? Zeptal se mě Riesling, když jsem to pronesl na hlas. Byl jsem přidělen jako vojenský lékař v pátém Northumberlandském pluku v Indii. Pak ale vypukla druhá afgánská válka – po zranění jsem byl přesunut do nemocnice v Péšávaru, kde jsem se nakazil těžkou střevní chorobou. A tím má kariéra v armádě skončila. Prozradil jsem mu. Ach tak, přikývl zdvořile a zase zájem ztratil. V kuchyni jsme se zdrželi jen krátce. Holmes se poptával, jestli se tu předchozího večera objevila Morgen a jestli ji někdo dával hroznovou šťávu. Nikdo mu však nedokázal říci nic, než to, že k večeři byla rajská omáčka. Ani zde se nám tak nepodařilo zmapovat odpolední či večerní pohyb slečny Davisové, a tak ani její včerejší rozpoložení. Byl jsem zvědav, kam chce Holmes z této slepé uličky zamířit. Teď si dáme oběd, rozhodl k mému údivu detektiv. A s Rieslingem se domluvil, že se opět setkáme v brzkém odpoledni i za přítomnosti ředitele Šejfra. Srovnám si to zatím v hlavě a snad budu mít všechny odpovědi. Sám jsem sice hlad pod dojmem událostí neměl, ale byl jsem připraven se, jehož apetit nikdy nepodléhal rozrušení či útlocitnosti, doprovodit. Mou společnost ale odmítla. Stavím se v klubu Diogenes za svým bratrem. Máme nějaké věci k řešení, omluvil se. A také vidím, že vy chuť kýdlu nemáte vocne, proto si dovolím vás o něco požádat. Zajeďte za Hagincem. Jistě už tělo slečny Morganové ohledal podrobněji. Zeptejte se jej, jestli si všiml něčeho podezřelého v oblasti nosu, případně to ověřte. A měl by mít připravené lano, na kterém se slečna oběsila. Přineste ho. Víc mi nevysvětloval, hvízdl na bričku a hned odjel. Poslušně jsem vykonal, čím mě zaúkoloval, aniž bych věděl, čemu Hagincova zještění poslouží a zda zapadají do detektivních úvah. Sešli jsme se znovu zhruba za dvě a půl hodiny a rovnou se nechali uvést do ředitelny. Holmes se nevrátil s dobrou náladou, takže jsem typoval, že se nikam neposunul. Odměřený Schaefer i Riesling se s námi posadili do křesel a čekali, až začne mluvit. Ani jeden z nich očividně nečekal, že Holmes identifikuje původce, tedy původkyni šikany, kvůli které si dcera Lorda Davisna vzala život. A nakonec se vše zamete pod koberec bez větší újmy, na pověsti školy. Můj přítel ovšem jako vždy překvapil jasným a nekompromisním úsudkem. Navzdory tomu, co mi bylo řečeno, se ukazuje, že obyčejná dětská šikana je tím nejmenším z problémů, jakým můžete čelit. Začal svůj proslov, jehož další část vypálil jako smeč. Mám totiž důvodné podezření, že se zde o nic takového nejedná. Slečna Morgan byla zprostě zavražděna. Schaefer zalepal podechu. A Riesling vyprskl lok čaje, jenž právě srkal. Smím se zeptat, podle čeho tak soudíte? Zatvářil se ředitel nedůvěřivě. Nejenže soudím, ale jsem připraven odkrýt způsob vraždy, motiv i vraha. V místnosti by v tu chvíli bylo slyšet spadnout špendlík. Většinou, když se Holmes dobral řešení případu, své monology si vychutnával. Ale zde a přičítal jsem to věku a nevinnosti oběti byl strohý nehodlal tento dramatický okamžik využít ke své detektivní exibici. Už na začátku, když jsem vstoupil na místo činu, bylo zřejmé, že se věc bude mít jinak, než se nám vrah, pokud přijmeme moji hypotézu, snažil v sugerovat. Předně nevěřím, že drobná dívka, bosá a v noční košili, bez pomoci, vyšplhala až ke stropu toalet které je značně vysoko, a tam odborně uvázala lano, na kterém se posléze sama oběsila. Šejfr na tom nic divného neschledával. Malé děti jsou hbité jako opice, vylezou všude, mávl rukou. Pak je tady ale ještě délka lana a absence stoličky nebo židle, ze které by skočila. Nerozumím. Holmes mne požádal o mou brašnu, ze které vytáhl lano, jež jsem získal od Hagince. Necháme výšku to, samozřejmě ještě přeměřit, ale na první pohled je jasné, že pro vás je příliš krátký na to, aby se Morgan oběsila z víka toalety. Musela by stát na něčem výrazně vyšším. Na židli. Nebo na schůdcích. Nic takového však na toaletách nebylo. To se dá jistě nějak vysvětlit. Možná, možná to uklizečka nebo doktor uklidili. Nedá se to vysvětlit, trval Holmes na svém. S touto délkou provazu a bez opory pod nohama, kterou nikdo neuklízel, protože tam nikdy nebyla, se Morgan oběsit nemohla. Je velice jednoduché to prokázat. Musel jsem uznat, že jeho logika byla přesvědčivá. Ale co ten dopis na rozloučenou? Zvolal ředitel a vyskočil z křesla, aby ze šuplíku list vyndal. Je to její písmo, nebo ne? Zamával jím. Holmes pokývl. Za nezvratný důkaz jej ale nepovažoval. Dopis je pravý, avšak zmanipulovaný, oznámil nám. Někdo ji donutil ho napsat? Zdvihl zástupce obočí. Řekl bych, že fantazírujete. Navrhuji, aby byl zavolan grafolog, který nám jistě řekne pravdu, pokud vím, dá se snadno poznat, jestli Morgan List psala o své vůli nebo z donucení. Expertízu jen uvítám, <laughs> usmál se detektiv, ale byl to úsměv kobry, která se zatím nenápadně šine ke své vyhlídnuté oběti. Víte, co taková odborná analýza hlavně odhalí? Že se jedná o tři roky starý inkoust. Pochopil jsem. Jedná se o dopis, který napsala po svém prvním pokusu o sebevraždu. Ne prvním, ale jediném, opravil mě Holmes. Dopis vrah jen využil, aby mu pomohl zakrýt svůj ohavný čin a maskovat jej jako další, bohužel, dokonaný pokus. Všimněte si také, jak text začíná blízko pod horním okrajem papíru. Nezůstalo téměř žádné přirozené odsazení. List byl totiž seříznut, aby se odstranila jeho vrchní část, na které jistě bylo datum. Pedagogové si jeho slova rovnali v hlavě. V kontextu školy se její slova o ústrcích okolí mohou při šikovné interpretaci vyložit jako šikana od ostatních dívek. Podle mého tím ale nic podobného nemyslela. Tuhle část závěrů mého šetření můžete brát jako dobrou zprávu. Šejfr ani Riesling nevypadali, že by se chtěli radovat. Počkejte, jak... Jak vysvětlíte, že by se tři roky starý dopis takto citlivé povahy ocitl v rukou toho vašeho imaginárního vraha? Váhal uvěřit ředitel. K tomu se záhy dostanu společně s motivem, ubezpečil ho detektiv. Já tomu prostě nevěřím, ošíval se i Riesling. Už jen Samotná otázka, jak by se taková vražda dala naplánovat. To někdo tu holčičku unesl v noci z ložnice a odtáhl na toalety. Však spala pohromadě s dalšími děvčaty. Stropila by povyk, probudila ostatní. Můj přítel měl jasno i v tom. Vrah byl schodem školy velmi dobře obeznámen. Věděl, že chovanky svatého Ignáce jsou téměř neustále pod dozorem. Pod dozorem učitelů, vychovatelů nebo ve společnosti sebe samých. Neměl prakticky kdy zaútočit. Musel si proto počkat, až za ním Morgan přijde sama. Respektive až se vydá sama v noci na toaletu. Riesling rozhodil žoviáně ruce. Dodis, sám vidíte, pane Holmesi, Jaký nesmysl se nám snažíte vnutit? Takže vrah byl podle vás ví, jak dlouho schován na dívčích toaletách a čekal, až tam právě Morgan v noci sama přijde? Absurdní. Co kdyby tam přišla jiná dívka? Nebo, nebo mu bylo jedno, která to bude? Něco takového se přece nedá ani náhodou naplánovat. Pane Rieslingu, vy sám přece učíte biologii. Jestli se nemýlím, pokračoval detektiv, který se nenechal rozhodit. Takže jistě dobře znáte účinky slazených nápojů. Jsou močopudné. A důvod? Obsahují přebytečný cukr, které tělo močí obratem vylučuje. Pokud budete chtít někoho přimět, aby šel v noci na záchod, podáte mu před spaním sladkou šťávu. Jako lékař se musel dát Holmesovi za pravdu. A Morgen někdo před spaním dal džbán s hroznovou šťávou, připomněl jsem. Mohl si lehce spočítat, v kolik asi puzení dívku přinutí vyběhnout. Ale kdo a proč? Šejfer seděl v křesle jako hromádka neštěstí a nevypadal už tak zatvrzele. Ano. Proč opakoval zoufale. Proč by někdo něco takového dělal? To je ta klíčová otázka, ke které se konečně obloukem vracíme. Základní esence všech zločinů. Motiv. Zdvihl Holmes ukazovák a propíchl jim vzduch před sebou. Sám jsem napětím ani nedýchal. Uplynulé dvě hodiny jsem strávil se svým bratrem Mycroftem, o kterém všichni víte, že pracuje na vysokém postu pro naši vanženou vládu, prozradil jim. Jako takový má přístup k celé řadě informací, či si je dokáže opatřit. Během svých slov vytáhl z kapsičky své vesty hodinky a zkontroloval čas. Když mě dnes ráno požádal, abych se případu nebohé Morgan ujal, bylo to svědomím, že se jedná o dceru Lorda Davise, ctěného člena sněmovny Lordů. Thomas Davis je však už delší dobu vážně nemocen a očekává se, že v příštích několika málo měsících po něm jeho titul i majetek zdědí jeho syn Stuart. A protože je můj bratr prozíravý, nechal mladého Stuarta hned ráno prověřit. Na oběd už měl výsledky. Ukazuje se, že jmění, o které se po smrti otce měl dělit se svou sestrou Morgan, stěží pokryje jeho dluhy z karbanu. Potřeboval i její část. Chcete říci, že nechal zabít svou sestru, aby se stal jediným dědicem? Zděsil jsem se. Vše tomu nasvědčuje. To on vrahovi předal její starý dopis na rozloučenou a vše vymyslel a zinscenoval. K sestře evidentně nikdy neměl vřelý vztah. To on je osobou, o které Morgan v dopise píše, že se k ní chová nevybíravě a hrubě. Morgan šikanoval její vlastní dospělý bratr. Sám o ní nikdy zájem nejevil a otce přesvědčil, ať ji pošle do internátní školy. Holmes znovu pohlédl na hodinky. Výborně, zabručel spokojeně. Právě touto dobou naši přátelé ze Scotland Yardu dorazili do sídla Davisových a pan Stewart. Jistě brzy odpoví na jejich otázky. Snad řekne i to, kdo je ten objednaný vrah. Doufal jsem. Ale to já přece vím také. Schoval detektiv hodinky zase do kapsičky a upřeně pohledl na šejfrova zástupce Rieslinga. Nalijeme si konečně čistého vína, co říkáte? Muž zbledl a jeho dokonalá fasáda jako by ztratila něco ze své úhlazenosti. Co tím. Chcete říct? Odkašlal si. Chci tím říct, že jste vlk v rouše beránčím a jeden z nejodpornějších vrahů, s jakými jsme se setkali, vmetl mu Holmes do tváře. Jaký? Máte pro takové tvrzení důkaz? Bylo to vlastně docela jednoduché. Přehodil si detektiv v křesle nohu přes nohu. Hned jak jsem vás poprvé viděl, řekl jsem si, že musíte být bývalý voják. Podle držení těla, pečlivosti v oblékání i chováním ze všech pórů z vás čiší zažitý vojenský drill. Když jste ovšem později v kuchyni tak chladně reagoval na zjištění, že můj přítel Watson je také bývalým vojákem, svůj názor jsem poupravil. Je obecně známo, jaká rivalita panuje mezi infanterií a královským námořnictvem, takže jsem usoudil, že jste absolvoval a sloužil právě tam. Pak mi došlo, že úzel, kterým byl uvázán pro vás, byl námořnický. A vy sám jste mi prozradil, že jste to byl vy, kdo řediteli Šejfrovi předal, jak vy říkáte, nalezený dopis na rozloučenou. To vy jste mu vnuknul myšlenku, že se v něm píše o šikaně. V tom šoku vaše tvrzení bez zaváhání přijal. Riesling pomalu vstal. Holmes ale zůstával klidně sedět. Zalitoval jsem, že jsem si nevzal svůj starý revolver, ale nikdy bych nečekal, že ho budu potřebovat na půdě školy. Detektiv ale zástupce, ze kterého sálala tichá hrozba, zcela ignoroval. Jak jsem již naznačil, to vy jste dal večer před spaním Morgen sladkou šťávu a pak jste si na ní na toaletách počkal. Pokud by předtím přišel někdo jiný, prostě byste v tu chvíli zůstal schovaný v jedné z kabinek. A propo, ne, obrátil se na mě. Zjistil Huggins to, na co jsem se ptal? Ano, ano, Morgan měla lehké spáleniny v nose, přiznal jsem jako ve snách. Nemýlil jsem se ani v tom, poděkoval mi Holmes za zprávu. Takže jste ji, pane Rieslingu, ze zálohy uspal chloroformem a poté bez větší námahy její tělo naaranžoval do oprátky a to nebohé děvče bez skrupulí oběsil. Schaefer se mezitím od svého zástupce odtáhl co nejdál a bojácně mrkal. Riesling vypadal, že po detektivovi brzy skočí. Zprvu jsem si sice nedokázal vysvětlit, proč byste to dělal. Ale Mycroft mi pomohl i v tomto. Je o tolik chytřejší než já. Zjistil, že jste u námořnictva nejenže sloužil se Stuartem Davisem, takže odtud se dobře znáte, ale pojí vás i ten hazard. A s učitelskou ganží jste na tom ještě hůře než váš přítel šlechtic. Jeho plán vám proto přišel víc než vhod, zakončil Holmes. Zpoza dveří, které dělili ředitelnu od školní chodby, se rozléhal chychot dívek, kterým zazvonilo na přestávku. Seděli jsme proti Rieslingovi sice tři. Schaefer a já jsme se mu ale fyzickou silou měřit nemohli a obávám se, že někdejší voják by si poradil i s tělesně zdatným detektivem. Dole pod okny vedoucími na ulici se ozvala policejní píšťálka. Blížila se. Z jardu vyrazili oddíly dva. To je na snadě, střetl se Holmes se zástupcem pohledem. Riesling mu pohled o celově šelých očí vracel a hlavou mu muselo výřit mnoho možností. Pak zrakem přelétl nad krb, kde byla vystavená jezdecká šavle. Jako voják máte pouze jediné východisko, Johnny. Bránit vám nebudu, řekl Holmes pouze. Zástupce se několikrát mocně nadechl, jak bojoval sám se sebou a pak nám zasalutoval. V novinách o jeho smrti napsali jen v krátké noticce ve stínu mnohem větší tragédie.